Vítej, krásná duše, do dnešní pravidelné pondělní meditace. Dnešní meditace plyne v energii andělské frekvence. Zvolna se napoj svým dechem na frekvenci, kterou celým tělem vnímáš. Dovolte rezonanci světla a lásky, ať tebou jemně proplouvá. Pokud zjistíš, že se tvoje tělo jemně vlní, podej se té energii. Přizpůsobí dech. Krásný, dlouhý, uvolněný nádech. Stejně dlouhý výdech. Napojuješ se na svoji vlastní léčivou, hřivou energii. Světelná, bílá, třpitivá energie. To proplouvá, nebo ty proplouváš jí. Každým dlouhým uvolňujícím nádechem na výdechem otevíráš všechny pory svého těla, kůže, na hlavě, podél páteře, vnímáš, jak ta energie proniká skrze každou buňku tvého těla, jak pročišťuje obratel po obratli, kůstku po kůstce, každou cévku, každý sval, každou šlachu. Každé energetické místo i kout tvého těla. Uvolni se za hranice svého fyzického těla. Dovol, aby se tvoje energie rozšířila jemně až do nekonečna, do prostoru kolem tebe, ze předu, ze zadu, dopravu, doprava, doleva, nahoru, dolů a hluboko dovnitř do sebe, vysoko nad sebou a dolů do matky země. Dovol, ať z tebe ta energie na každém výdechu odplaví to, co už nepotřebuješ. Bolest, kterou už se pocítila, duše krásná a zářivá. Zášť, zlobu, vztek, úzkosti, závist, smutek. Dovolím, aby se mohli odplavit, odplout na této zářivé, bílé, třpitivé energii. Pozoruji, jak se tvoje vlastní energie proměňuje, pročišťuje. Poděkuji všem těmto emocím, že ti přišli ukázat, posunout tě dál, připomenout, co je pro tebe důležité. A spolu s nimi odpouštíš, vypouštíš, rozpouštíš
posíláš zpátky matce země. Přijímáš. Co ti tyhle emoce všechno přinesly? Vnímáš, kam se posunula duše krásná a zářivá. Jak jsi dovolila přijmout zase větší kus svojí vlastní přirozené moudrosti, vědomí sama sebe, dokonalosti, božství. Skrze svoje tělo přijímám svoji božskou podstatu, záhři, světlo, dokonalost. Někdy skrze smích a radost, jindy skrz pláč a bolest. Obojí mě posouvá dál na mojí cestě. Jsem tady vědomně, jsem tady správně. Vzpomínám si, jak jsem si toto tělo, toto místo, tuto zemi, tuto rodinu, tuto dobu vybrala jako duše svobodná, svébytná. Zářivá. Uvolňuju. Rozpouštím. Odpouštím. A přijímám svoji suverenitu. Zodpovědnost. Důvěru v sama sebe. Že hluboko uvnitř, vysoko nade mnou. A všude kolem mě, mnou prostupuje božská energie. Všechno, co potřebuju, mám uvnitř. A to se zrcadlí ven. Všechno, co je venku, mi jenom ukazuje to, co je uvnitř. A právě teď si zrcadlím nádhernou božskou, zurčivou, léčivou, všeobjímající, nekonečně proudící andělskou energii. A je mi v ní dobře. Přirozeně se jí podávám. Přijímám jí. Protože z ní pocházím, pocházíme ze stejné božské podstaty. Andělská energie a já. Vnímám kolem sebe svoji ochranu, své anděle, rádce. S vděčností vnímám jejich energii, jejich ochranou jiskřivou, podporu a lásku. Vnímám a přijímám zranění, zklamání, bolest, neštěstí, které mě v životě potkaly.
plným vědomím s vděčností přijímám, co mě naučili. Vidím, co jsem všechno zvládla, co si všechno překonala, přežila, prožila. Duše krásná a zářivá. A vnímám s vděčností sama k sobě, sám k sobě. Obrovský růst, kterým jsem prošla. To obrovské vědomí, které krok po kroku přijímám a znovu objevuji, připouštím si ho, dovoluju si nekonečnou moudrost a lásku, kterou jsem. Přijímám svoje božství. Přijímám svoje božství. S tím se dnes rozloučíme, krásné duše. Děkuju, že jste se naladili na dnešní andělskou energii. Ještě nechám hudbu chvíli plynout. Potom se nechte dál v mysli, v srdci. I po celém těle unášet svůj vlastní vnitřní andělskou energii. A pokud tuhle meditaci přijímáte večer, doporučuji si tu energii ponechat až do rána. Požádejte svoje andělské ochránce, aby vás celou noc objímali, dovolili vám se koupat až do rána v jejich božském andělském obětí. Těším se zase příští týden. Connect and heal. Dobrou noc.